ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Václav má štěstí. Ano, to Václav, ten si těch myší všimnul první. Viděl jsem je ve stodole, spořádali skoro celý pytel zrní. Pro pána, to vám nezbude nic na setí, pane Okurko. Přesně tak, proto nutně potřebuju postavit zásobník na obilí. Jú, takže to nás čeká dost velká práce. Ani ne, Maxi, části zásobníku, tedy sila, se jen sešroubují dohromady. Jo, aha. Dojedu pro ně k Jackovi do stavebnin. Ne, to nemusíte. Vyzvednu to s Luďou a Maxem. Moc krát děkuju. Já tedy zatím dojedu pro nový pytel ječmene, ale nejdřív mám pro tebe, Václave, malý úkol. Jaký úkol? Dokud je pěkně, potřebuju, abys zoral pole, kde ječmen zasejeme. Jasně. Než se vrátím domů, pěkně to zoráš. Já? Úplně sám? Přesně tak, Václave. Už si to pole přece oral mnohokrát. Víš, jak se to dělá, nebo ne? Ale vždycky jsem oral s vámi, pane Okurko. Sám jsem to neskoušel. Neboj, Václave. Vím, že to dokážeš i poslepu. Ale já... Přidělám ti pluh a můžeš se do toho pustit. Prokrindáčka. Já začnu připravovat stavbu. Dobře, Týno. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Tak, pluh máš připojený a já přijdu za chvíli. Co si počnu? Je, hele, krákalko, leď pryč. Pša! Ahoj, Václave, proč se tváříš tak ustaraně? Musím zorat tohle pole, ale nikdy jsem to nedělal sám. Ahoj, Václave, co pak bude dělat s tím pluhem, Božku? A víš, Maxi, ten pluh má ostré hrany, které se zarýjí do země. Potom převrátí hlínu a ta je pak nakypřená. Jú, to je chytré. Václav bude jezdit z jednoho konce pole na druhý a musí tahat pluh pěkně za sebou. To ne, Hugo, nebudu jen jezdit z jednoho konce na druhý. No a co tedy ještě budeš dělat? Musím se ještě na konci pole správně otočit. A to jsem vždycky dělal jenom s panem Okurkou. Já ti s tím pomůžu, Václave. Ty? Žádný strach. Hugo, úžasný superoráč, ví přesně, co dělat. Hodně štěstí, Vášo. Pomoc. Jen do toho, Václave. Moc to nevytáčej a jeď pořád pěkně rovně. Ne. Šá, kvůli tobě jezdí Václav takhle klikatě. Šá, odleď. Šá, šá, šá. Jejda. Šá. Pozor, Vášo, už musíš zatočit. Ale řekni kam. Doleva, doprava. Tam ne, chci jít doleva. No nazdar, to jsem dopadl. Rozbil jsem pluh. Kde? Já se podívám. Ale není rozbitý, jen se zasekl. Vždyť jsi mi měl pomáhat, Hugo.
Promiň, Václave, super oráč Hugo musel být na malou chvíli super strašákem. To je hrůza. A co to bylo za zvuk? Najel si na starou podkovu. Tu máš, přinese ti štěstí. Co tím myslíš? Ty to vážně nevíš? Když budeš mít tu podkovu tady pověšenou, bude ti přinášet štěstí. Opravdu? To je úžasné. Teď už to pole dokážu zorat sám. A já můžu odhánět tu ukrákanou vránu. Slyšíš, krákalko? Už jdu na tebe. Julčo, betonu už je dost. Co uděláme teď, Týno? Počkáme, až beton zatvrdne. Do té doby se vrátí Bořek se zásobníkem. A můžu se zajet podívat, jak jde Václavovi to orání? Prosím. No, ano, ovšem, že můžeš. Hurá! Jupi! To je bezvadné, Václave. Zoral si to moc pěkně. Vážně? Díky, Bořku. Říkal jsi, že to sám nedokážeš. A dokázal jsi to. Víte, nedělal jsem to tak úplně sám. Ale já tady nikoho nevidím. Vyoral jsem podkovu. Podkovu pro štěstí. Ta mi s oráním pomohla. Podkova? Přesně tak. Vidíte? Mám ji pověšenou vepředu. O, je. Ztratil jsem ji. To ne. Bez ní nemůžu orat. Ale můžeš orat, Václave. Podívej, už si zoral půlku pole. Ale ta podkova mi přinášela štěstí. K práci nepotřebuješ žádné věci pro štěstí, to mi věř. Nepotřebuju? To víš, že ne. Jistě to dokážeš i bez nich. Ale jak? My tě budeme chvilku sledovat, víš, Bořku? Ano, zůstanem tu. No, když myslíte. Ten Václav dokáže to zorat. Ano, dokáže. No, snad. Ano, výborně. Už to ona. Výborně, Vašíku. Děti, to dobře. Když víme, že to Václav zvládne, můžeme se vydat za Týnou postavit osilo. Mohla bych tu zůstat s Václavem, Bořku, než to dokončí. To víš, že můžeš, Julčo. Ale myslím, že by mu to šlo i samotnému. Odleď vráno, Václav musí pracovat. Konečně, že jsi tady, Bořku. Musíme to mít hotové, než se pan Okurka vrátí. Neboj se, Týno. Bude to postavené, co by dub. To určitě, Bořku. S trochou štěstí. Tak, jak ti to jde, Vašíku? Všechno je hotovo. Že je to krásně zorané, pane Okurko. Perfektní, ano, absolutně perfektní. Věděl jsem, že to dokážeš, Vášo. Oh, nic to nebylo. Vážně. Kša, krákalko, kša. To se mi ukázal, jaký je Hugo super strašák. Výborně, Hugo. Poslyš, Václave, kde máš tu podkovu pro štěstí? Nepotřebuju nic pro štěstí. Už vím, že to dokážu i bez toho. Souhlasím s tebou, Václave. Už to skoro bude, pane Okurko. To je dobře. Uložím to zrní, aby bylo připraveno k zasetí. Václavovi se podařilo zorat celé pole, takže by mohl zítra začít sít. Myslíte si, že Václav dokáže sám i zasít? O tom nepochybuju, ale tentokrát to uděláme pěkně spolu. Viď, Vášo? Jasně, budeme sít spolu tak jako vždycky. Ale co jsem našel? Tvoji podkovu pro štěstí, ztratil jsi ji na poli. To je dobré, Hugo. Já už ji nepotřebuju, ale možná, že ty jo.
Proč bych ji měl potřebovat já? Budeš potřebovat hodně štěstí, abys odehnal spole Krákalku a její kamarádky. Kamarádky? Jaké kamarádky? Cože? Tak tohle to ne...